Hezký dobrý den, jste ve správný čas na správném místě. Televize Barrandov právě teď nabízí českou tajenku. Jestliže chcete sledovat další vývoj soutěžních výkonů, jestliže chcete tipovat, kdože postoupí do směnárny a jestli dnes padne jackpot, tak se dívejte, pohodlně se usaďte a já se do toho pustím. Rád bych představil první dva soutěžící. Po mé pravici paní Jana. Hezký dobrý den. Odkud jste přijela? Ze Vsetína. Až ze Vsetína, ze srdce Valašska. Ano. No to je úplně geniální. Jaká je vaše práce, vaše zaměstnání? Já jsem už zasloužila v důchodu, ale dělám ještě trochu účetnictví. Mm-hmm. A hlavně mám ráda mariáž. Vy hrajete mariáž? Ano, prosím. Nedávno jsme tady měli mariášové téma, to by vám sedělo. No vidíte, v sobotu jdu právě na turnaj. Pak ráda plavu, ráda si přečtu něco, ráda si polítám někde, pojezdím. To máte úplně skvěle naplněný život. A když hrajete ten mariáž, desetníky? Ne, korunový. Korunový, vlastně desetníky už nejsou, že jo? Nejsou. Takže nejsou. Korunový. Čtyřku nebo trojku? Tři. Tři, dobře. Daří se vám? Daří. No když jedete na turné... A někteří chlapci to nemůžou strávit. Když přijde dáma, sedne si ke stolu a porazí je. Ano. No, máte na Michala, na vašeho dnešního soupeře, nějaký trumf v rukávu? To nevím, protože byl velmi dobrý. Velmi dobrý, šikovný. Mm-hmm. Dobře, děkuji vám pěkně, paní Jano, ještě jednou vás tady vítám. Ať se vám tady u nás líbí a hlavně ať se vám daří v hádání našich tajenek. Děkuju. Ještě jednou dobrý den. Michale, tak co v Třebíči nového? V Třebíči nového nic. Doma kouká manželka se synem. A koníčky zůstaly stejný. No, vy nám musíte zopakovat, ale přece jenom, když jste si volali po tom vítězství, co říkala manželka, co říkal syn, měli radost? Gratulace, velká. Chcete to zopakovat? Pokusím se. Pokusíte se, dobře. Připomeňte vaše koníčky, zaměstnání. Zaměstnání OSVČ ve stavebnictví, pořád jádra. A koníčky, příroda, cestování, hudba. Kam chodíte kolem Třebíče, kolem... Třebíčka. Kolem Třebíče dá se jít třeba na Lubí. Ano. Ale teď třeba poslední výlet, co jsme spáchali s manželkou a se synem, tak jsme byli v Adršpachu se podívat, což... No dobře, a kdyby měl někdo přijet třeba, nevím, z Bruselu nebo z New Yorku, kam byste ho pozval? Tak v Třebíči si myslím, že památek je dost. Židovský hřbitov a židovské další... Město, židovské město, chráněné UNESCO, výborně. Bazilika, jasně. Hrajete mariáš? Ne, nehraju. No, kdyby přišlo mariášové téma, máte navíc, ale já nevím, co nám nadělí počítač. Jste připraven? Ano. Dobře, připomínám pro začátek. Jak pro vás, tak pochopitelně pro Michala. 100 bodů za jedno písmeno, jestliže chcete hrát se samohláskami, musíte získat 800 bodů. Za uhodnutí tajenky máme 2000 bodů. Čekají nás dvakrát 4 minuty, ve kterých se rozhodne, který z těchto dvou soutěžících postoupí do finále. Sledujete českou tajenku, přeji vám příjemnou zábavu. První téma je zde a jsou to citáty o jídle. Vaříte rádi, jíte rádi? Byla jsem mnoho let i vedoucí stravování. No prosím pěkně, možná zase vaše téma. Uvidíme tedy. Gabriel Lauf, autor mnoha esejí a aforismů, říkával: pravda je jako cibule. Prosím, paní Jano. N jako nána. T jako Tomáš, V jako Věra, Michal, P jako Pavel, S jako Simona, L jako Lukáš, K jako Kateřina, U jako Uršula, Y. R jako Rudolf. Ano. H jako Hana. O jako Olina. A jako Alena. D jako Dušan. Jaké další písmeno? E jako Eva. Mm-hmm.
Prosím písmeno. Je jako Jana? Ano, správně. Z jako Zuzana? Ano. Č jako Čeněk? Čekám, že bude hádat paní Jana, zatím ne. Michale, stále jste na tahu. I něké? Ano. Ch jako Chadim? C jako Cecílie? Ano. Je to tam. Ani jste to neskusila, příště to zkuste. Musíte soupeře trochu znervoznit. Gabriel Lauf, autor mnoha esejí a aforismů, říkával: pravda je jako cibule. Přečtěte mi tuhle krásnou pravdu. Kdo z ní chce strhnout slupky, nejednou zapláče. Krásně řečeno. Citáty o jídle můžeme pokračovat. První část prvního soutěžního kola. Francouzský spisovatel a humorista Pierre Danios přišel na to, proč Angličané vynalezli konverzaci u stolu. Velmi zajímavé, Michale. A Alena, E Eva, O Olina, U Uršula, Něké I, B jako babička, Y, N jako Nataša, teda vy jste se rozjel, Michale. M Marie, S Simona, L Lukáš, T Tamara, Je Jana, D Dušan, C Cecílie. Co my tady budeme dělat? Mám ještě minutu. Hádat. A je, Jana to zdramatizuje. Právě jste vymyslela krásnou zápletku. Michal se najednou zastavil. Vy jste toho krásně využila. Hádáte ano nebo ne, Michale? Nejsem si jistý. Nejste si jistý? Dobře, děkuji za vaši odpověď. Jano, musíte získat body. Je to nutností. Přečtu vám zadání. Francouzský spisovatel humorista Pierre Daninos přišel na to, proč Angličané vynalezli konverzaci u stolu. Jano, pro vás to bude, doufám, procházka růžovým sadem. Prosím. Aby nemuseli myslet na to strašné jídlo, co musí jíst. Strašné? Ano. To muselo být něco ale úplně odporného. Vy jste to řekla dobře. Strašné jídlo. Pod tím se radši nebudu vůbec nic představovat. Body jste získala. Děkuji. Skončila první hrací část. 4 minuty jsou za námi. Krásně se rozhořel souboj. Musím říci, že za ten kratší konec zatím tahala Jana, ale jak říkám, to je ta nováčkovská daň. Zatím nic není ztraceno, 2800 bodů. No a Michale, vy skoro jako z Partesu, 9300. Nic není rozhodnuto. Před námi jsou ještě 2 tajenky a také 4 hrací minuty, které teprve rozhodnou, kdo postoupí do finále. Sledujete Českou tajenku. 240 soutěžních vteřin před námi. Apropo, Mariáš, licitovaný nebo volený? Volený. Volený, dobře. No, já jsem, stejně bych vás jednou chtěl vidět, jak hrajete ten Mariáš. Ale víte co, pojďme se koncentrovat. Víte, mě to nedá pořád spát. Když vidím ženu, jak hraje Mariáš, kdy jste s ním vlastně začala? Asi ve 20 letech. Tak dlouho hrajete? Ano. Tak kdo vás to naučil? Manžel? Manžel mě to učil a rodina. Teta, strýc a bratranci, kteří mě to učili. Takže vy jste celá Mariášová rodina? Ano, prosím. Dobře, pojďme se teď ale přeorientovat na Českou tajenku. Citáty o jídle v tomhle nastoleném tématu budeme pokračovat. Začíná Michal a zde je zadání. 2x Oscar Wilde. O čem? O jídle. Můžete? Je Jana. Jana? N Nána. T Tomáš. S Simona. V Vlasta. A můžete samohlásky. A Alena. Michal, to má zpět. M Marie. K Karel. L Lukáš. Š jako Šárka. D jako Dana. Něké I. O. O jako Olina. Teď jste to řekl správně. E jako Vy Eva. Nás napínáte. C jako Cecílie. H jako Hana. O.
P jako Pavel. U jako Uršula. B jako babička. R jako Roman. Ž jako Žaneta. Kde máte Ž? Jano, můžete vy? Budu hádat. Rovnou chcete hádat. Ano. Výborně na to jdete. Je to vaše právo, protože jste na tahu. Tedy, já se ptám, Oscar Wilde řekl o jídle tento citát. Zarecitujte mi ho. Po dobré hostině lze odpustit všem, dokonce i příbuzným. Je to dobře. Krásně jste to řekla. Jste chtěl říct, že... Ano. Ano, trošku to se šotek zapracoval. Šotek zapracoval, nevadí. A já musím říci, je teď vyrovnáno. Oba dva soupeři mají 3300 bodů ve druhé části prvního kola. Nádherný souboj. Oscar Wilde po druhé. Jana začíná. N nána. Samozřejmě samohlásky můžete. Jo, můžu. Aha. Máte více A Alena. 800. E Eva. O Olina. I Ivana, L Láďa, D Dana, K Karolina, T Tamara, Ž Rimbaba, J Jana, V Vlasta, Ž Žaneta, B Bára, R. Roman, U. Uršula. Můžu hádat? Chce hádat Michal. Opět. Já si to nechávám. Vy si to necháte, dobře. Dobře, rychlé rozhodnutí. Tak tedy, co pak řekl o jídle Oscar Wilde? Už máte nahráno dost bodů. Asi si musíte být na 100% jistá. Tedy je to vaše. Paní Jano. Lidi, kteří jídlo neberou vážně, mají povrchní povahu. Lidi, kteří jídlo neberou vážně, mají povrchní povahu. Ano. Vaše tajenka vyruštěná. A je vyruštěná dobře. Já vím. Hezky jste to tam dala. 20 vteřin dokonce. Jana věděla, že to dobře vyruštěla. Body jste získala. Vrátila jste... Vítězství z první části Michalovi, protože v první části jste zvítězil vy 9300, vy jste měla 2800. Teď ve druhé části měl Michal 3300 a vy 9600. Jak dopadlo tohle první kolo? Jana získala 12400 bodů a Michal 12600 bodů. Znamená to, že Michal těsně postupuje do finále. Gratuluji. Jsou to dvě písmenka. Vy jste prohrála o dvě písmenka. Dvě malá písmenka. Nevím, jestli to bylo Ačko, Bčko nebo Cčko. To musí trošku mrzet. Tak nedá se nic dělat. Je to hra, je to zábava. Ale pozor, vytahuji desky, tady mám ceny. Jsou připraveny. První hádá vítěz, postupující do finále, jako druhá hádáte vy. Připravte si číslo. Mezihra, pět polí, dvakrát nic, tři ceny. Právě teď. Pro naše soutěžící. Vysoušeč vlasů Philips dodal Electroword, dále roční předplatné časopisu Exkluziv a do třetice topinkovač ETA dodal Electroword. První volí Michal, co tam dáte? Dám čtyřku. Číslo čtyři, prosím. Vysoušeč vlasů to přivezete domů ženě, ta bude mít obrovskou radost. Co byste chtěla získat vy, roční předplatné anebo topinkovač, paní Jano? To roční předplatné. Tak tedy, kde ho máte? No, zkusíme dvojku. Dobře, číslo dvě. Tam nic ne... Počkejte. Já pro vás nemám roční předplatné, ale mám zde předplatné na čtvrt roku. Pravidelně vám bude chodit každý týden časopis Sedmička. To je dárek pro vás. Děkuji. Gratuluji k výbornému soutěžení. Na začátku to nevypadalo, ale pak jste byla jedničková. Ale... Dvě písmena rozhodla. Ještě jedno kolo, tak bych vyhrála. No, je tohle možné, ale třeba také ne. Kdyby na to se tady nehraje. Gratuluji. Těším se na vás za půl roku v České tajence. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Jedeme dál, před námi je druhé soutěžní kolo. Je to tady, dočkali jste se druhé soutěžní kolo, zároveň také další dvě nové tváře v České tajence, v té, kterou právě teď sledujete, i když
ne tak úplně nové tváře. Před chvilkou jsem se dozvěděl od Renaty, že tady vlastně byla. Kdy to bylo? Dobrý den. Dobrý den. Je to před rokem. Před rokem, tak jsme se viděli. Jak se vám tenkrát dařilo? 4 kola jsem vyhrála. A je, Honzo, to se máte na co připravovat teda. Soupeřka bude asi zřejmě těžká. Tedy 4 kola jste tady absolvovala, ale jak se máte? Co děláte? Odkud jste přijela? Přijela jsem z Lašimi, nic nového není. 4 děti, vdaná, v invalidním důchodu. Koníčky? No vlastně máte 4 děti, tak jsou jasně dány ty koníčky. No tak když zbyde čas, tak zahrádka, ruční práce, křížovky. Ruční práce, které ruční práce? Háčkování, štrikování, pletení? Háčkovat neumím, ale pletení, vyšívání. Dobře, které dítě je to nejzlobivější? Nejstarší nebo nejmladší? Ty dvě nejmladší. Ty zlobí nejvíc? Ty zlobí nejvíc. Jak to? Jsou v pubertě nebo před pubertou? Puberta. A je, v kolika je teďka puberta? 14, 15 teďkom. To už jsou po pubertě. Puberta nejsou. Přichází už na mou dceru, která je 9. Ty už jsou v té největší pubertě. Aha, tak se mám na co těšit. Dobře, vy se máte také na co těšit. Představím vám soupeře. Honzo, dobrý den. Dobrý den. Odkud jste přijel vy? Já jsem přijel z obce Družkovice nedaleko Chomutova, takže sever. Severozápad. Severozápad, ať jsme úplně přesní. Dobře, co děláte? Já pracuji jako operátor ve výrobní firmě, v cizí výrobní firmě. Jo, takže tam řídíte, řekneš, ty jdeš tam, ty uděláš tamhle to, ty zvedni ten klacek, donesu tam a ty zvedni tam ten trám. Trošku jinak. No, nějaká elektronika, že jo? No, určitě. A tak se o to staráte, dobře. Co rodina a děti? Jsem ženatý, mám 2 už dospělé dcery a v současné době už jsem dvojnásobný dědeček. Počkejte, vy jste dědeček? No. Podle vašeho výzoru bych to v životě neřekl. To jste začal asi s holčičkami velmi brzy. No, dá se říct. Dá se to tak říct, dobře. V kolika? Kdy se vám narodila první holčička? No, abych to upřesnil, nejsou to moje vlastní dcery, ale vyženil jsem je de facto, takže, ale beru jako vlastní dcery, takže jsou už o kousíček starší, než by to vycházelo. Tak. Jo, o kousíček, proto mi to dosadilo, jste příliš mladý dědeček. Omlouvám se, že se takhle ptám, ale já jsem se musel zeptat. Já jsem od přírody zvídavý člověk. Co koníčky? Koníčky, sport, turistika, cestování, divadlo. Dobře, s manželkou hodně cestujeme za divadlem, za kulturou. Činohra, muzikál? Já, pro mě určitě činohra. Manželka i na muzikály, na ty já moc nemusím, ale činohra. Hlavně, že občas najdete společné představení, kam se vypravíte spolu. To vždycky. Pojďme se pustit do soutěžení, před námi je 2. kolo, tedy konkrétně, abych byl přesný, 4 tajenky a 2x4 minuty na to, abychom tyto tajenky uhádli. Citáty o jídle, to je to, co nás bude zajímat. Co podle anglického spisovatele Samuela Johnsona potěší muže na manželce více? Můžete vy, Honzo. Tak. N jako Nadia. S jako Stáňa. T jako Tomáš. P ještě jako Pavel. Ano. Nedostali jsme se tam. Může Renata? K jako Karel. L jako Lukáš. M jako Monika. V jako Václav. Honzo, ještě máte šanci. Od Renaty. R jako Rudolf. A to je dobře, samohlásky. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivana. Ž jako Žaneta. O jako Ota. B jako Božena, D jako Dana, Y, J jako Jiří, H jako Helena, U jako Uršula. Ano, poslední slovo je před námi. 2:32. Do konce této hrací části, prosím písmeno. Co tam dáte? 3, 2, 1. Z jako Zita? Ne, Renata. C jako Cyril? To je dobře. Je vás žádám o písmeno. 3, 2, 1. H jako chameleon? Ne.
Honza. Ř jako Řecko? No vidíte. Nakonec se to vydařilo. Tady jsme se trochu zasekli. Co podle anglického spisovatele Samuela Johnsona potěší muže na manželce více? Honzo, přečtěte mi to. To, že má na stole dobrý oběd, než to, že jeho žena umí řecky. Ano, naprosto přesné, vystihující 98% mužů. Citáty o jídle, pojďme dál. Karel Poláček, český humorista, tvrdil, není oběd jako oběd. Paní Renato. K jako Karel, N jako Nataša. Ne, nechcete zvítězit, nechcete postoupit, Honzo. A jako Alena. E jako Eva. M jako Marie. S jako Stáňa. V jako Václav. Tak, paní Renato, teď štěstí. P jako Pavel. Výborně. O jako Olina. B jako babička. Uh-huh. D jako děda. Y. Není tam, Honzo. Č jako Čeněk. Co dál? L jako Láďa. Musím vás zklamat, Renata. Prosím, měkké I jako Ilona. Velmi dobře. U jako Uršula. Ano. 8 vteřin, pojďme to zkusit ještě stihnout. Přijdete o 2000 za uhodnutí tanky. Už to neskusíme. Škoda. 2000 bodů vyletělo komínem, ale teď prosím, pojďme ještě tu tajenku vyluštit. Karel Poláček, český humorista, tvrdil, není oběd jako oběd. Hovoříme o jídle. Společnými silami zkusíme. Po českém obědě. No, jest. Jest. Seděti a... Tupě zírati. Výborně, Honzo. Renato, byla jste také blízko? Ne. Nebyla, ale děkuji, že jste se přiznala. Vy jste teď úplně moc štěstí neměla. Tam se to nedařilo tak, jak jste si asi představovala. Já jsem viděla vás tu snahu, jak chcete hádat, a tam zrovna ta písmena nebyla. Nevadí, nic není ztraceno. Po první části Renato 1700 bodů, Honza 7500. Jste v lepší pozici, ale stále ještě není rozhodnuto. Před námi jsou další 4 soutěžní minuty. Téma, které je blízké všem Čechům, tedy jídlo, přesněji citáty o jídle. Ve druhém kole české tajenky chci znát jméno druhého postupujícího do finále. Tentokrát začínáte vy, Renato. Halina Pavlovská, co pak nám řekla o jídle? Jestliže jsme připraveni, můžeme se pustit do této další soutěžní části. T jako Tomáš. N jako Nataša. Honza. S jako Stáňa. Máte to zpět, soupeř je gentleman, i když bych asi primárně nechtěl. M jako Monika. L jako Lukáš. K jako Karel. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ilona. O jako Olina. P jako Pavel. F jako František, J jako Jana, Ž jako Žaneta, Y, Ch jako Chameleon, Č jako Čeněk. Může Honza. D jako Dana. Ano. R jako Radek. Ř jako Řecko. B jako Božena. V jako Václav. U jako Uršula. Já bych chtěla hádat.
Chce hádat Renáta. Honzo, vy se musíte k tomu vyjádřit. Co vy na to? Prosím vaše rozhodnutí. Citáty o jídle, co řekla Halina Pavlovská. Zkusíte to? Zkusím to já. Zkusíte to vy. Dobře, je to jasné rozhodnutí, my společně kontrolujeme. Tedy. Záhadou je fakt, že po dvou malých dortech přiberete 5 kilo. Je to dobře. Je to dobře, získal jste to. Jsme přesně v polovině hrací doby, už jenom 2 minuty a jedna tajenka nás dělí od toho prohlášení vítěze této části. Začínáte vy, Mark Twain. Přišel na to, jak si uchovat zdraví. Můžeme. A jako Alena? E jako Eva? O jako Olda? I jako Ivana? M jako Marie? N jako Nataša. L jako Láďa. B jako Božena. R jako Radek. D jako Dana. J jako Jiří. P jako Pavel. Z jako Zita. Ano. C jako Cecílie. Já bych chtěla hádat. Chce hádat vaše soupeřka. Čekala na vaši chybu, ta nepřišla, tak chce rovnou hádat. Renáta, Honzo, čekám, že se k tomu vyjádříte. Mark Twain přišel na to, jak si uchovat zdraví. Hádáte ano nebo ne? Ano nebo ne? Nechám to soupeřce. Dobře děláte. Takticky, Renato, vy můžete teď krásně hádat. Jdeme na to. Jez, co nechceš, pij, co nemáš rád a dělej, co se ti nelíbí. Velmi dobře. Velmi dobře. Je vidět ta vaše zkušenost z předcházejících českých tajenek. Druhá část naší soutěže ve druhém kole je za námi. Zvítězil Honza 6900 bodů, Renata 6100. Ale nás všechny zajímá, kdo postupuje do finále. 7800 bodů získala Renáta. Honza získal 14400. Postupujete do finále. Gratuluji vám i vám k dobrému výkonu, ale to štěstí tam k vám dnes úplně nakloněno nebylo. Před námi je mezihra, protože jsme ve druhém kole, volí oba dva soutěžící. 5 polí, 2x nic, ale 3 pěkné ceny. Které? Za prvé kniha Millennium Počátek, za druhé roční předplatné časopisu Exkluziv a do třetice topinkovač ETA dodal Electroword. Honzo, vy jste první na té volbě, co tam dáte? Zkusím střed trojku. Tedy zlatý střed číslo 3, máte topinkovač, gratulace. Co si poveze domů Renata? Já dám 4. Prosím, 4 je vaše. Tam nic není, s prázdnou nepojedete. Mám zde pro vás cenu útěchy, předplatné časopisu 7 na 4. Tady to je. Děkuju. Gratuluju. Bojovala jste statečně, děkuju, ale on ten nahoře byl asi proti. Ach, mějte jo. Se moc hezky, doufám, že za půl roku přijdete. Zkusím to. Budu se moc těšit. Naschledanou. Děkujeme. Děkuju. Naschledanou. Honze, jasný postupující do finále. No a teď už to zásadní. Finále, abychom se dozvěděli vítěze téhle české tajenky. Věřím, že většina z diváků české tajenky se právě teď těší na ty následující minuty. Ano, my jsme se propracovali k finále. Jsou zde vítězové základních kol, po mé pravici pan Michal, také šampion, protože minule jste zvítězil. No a překvapení Honza, kterému se to podařilo, porazil svou superskou Renátu. Věřil jste v to, že ji porazíte, Renátu? To určitě ne, nevěděl jsem, co očekávat. A nakonec to vyšlo, vy jste tam zahádal krásně, ta poslední tajenka, ta to ještě utvrdila, dopadlo to dobře pro vás. No, já si myslím, že jo. No a teď, věříte si tady na vašeho soupeře? Těžký soupeř. Těžký. Ale řeknu vám jednu věc, každý soupeř se dá vždycky porazit. No. I my to Rusko v tom hokeji někdy porazíme, i tu Kanadu. Michale, zopakujete úspěch? Pokusím se. Udělám pro to maximum. Vesničková středisková, to je téma, které nás teď čeká. Pánové, znáte tenhle film? Pamatujete ano, si ano. Ho? Kolikrát jste ho viděli? Tak 4x. Ani nespočítal. Dobrá, víte co?
Pojďme se pustit teď do těch jednotlivých scén a třeba znalost tohoto filmu vám pomůže. Řidič nákladňáků Karel, tedy Marian Labuda, má u svého závozníka otíka plné zuby a tak říká předsedovi JZD. S rákosníkem končím. Michale. K jako Karel. L jako Lada. N jako Nataša. M jako Marie. A jako Samolásky. Alena. Ano. R jako Rudolf. U jako Uršula. E jako Eva. O jako Olina. C jako Cecílie. Může Honza. P jako Petr. T jako Tomáš. Ano. H jako Honza. Č jako Čeněk. Ne, připomínám, kdo uhodne, má 2000 bodů. B jako Babička. Y. V jako Václav. D jako Dana. Ž jako Žaneta. Ano. Měkké I. Můžu hádat? Chce hádat Honza. Pánové, uvědomte si, že hrajete o body do směnárny. Michale, co vy na to? Nechám si to. Vy si to necháte, dobře. Řidič nákladňáku Karel Marian Labuda ve filmu Vesničko má středisková má u svého závozníka otíka plné zuby a tak říká předsedovi JZD. S rákosníkem končím. Michale, chtěl jste hádat? 5 let ho mám na krku, to by nevydržel ani svatej. Přesně, vzpomněl jste si na tu ano. scénu? Ano. Je to tam, tady nám to pomáhá. Opět pokračujeme skvělý český film Vesničko má středisková. Začíná Honza. Předseda JZD se otíká zastává. T jako Tomáš. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Ota. N jako Nataša. R jako Radek. L jako Láďa. K jako Karel. Můžu hádat? Chce hádat Michal. Na můj vkus risk, ale vy víte, co děláte. Honzo, potřebuji vaše rozhodnutí. Nechám soupeře, ať hádá. Necháte soupeře. Já teď jen doufám, že se Michal neunáhlil, ale vy jste říkal, že ten film znáte. Dobře. Předseda JZD se otíká, zastává. Je to vaše. Ten chlapec potřebuje otcovskou... otcovský přístup a to ty máš, Karle. Tak ještě jednou a bez zastavení, prosím. Ten chlapec potřebuje otcovský přístup a to ty máš, Karle. Ještě, že jste se opravil. To máte takovou kliku, protože já bych to neuznal. A vy jste zůstal stát u toho otcovskou... Ano. Nebo otcovský, co jste to tam říkal... Máte obrovské štěstí. No, je za námi první soutěžní část. Ještě 20 vteřin jsme tady mohli hádat písmenka, ale pánové byli proti. Dobře, nebudu vám bránit, krásně se nám to vyvíjí. Tedy zatím 9300 bodů pro Michala, díky dvakrát skvěle provedenému hádání. No a Honza ten zatím jenom zkouší. Ještě máme druhou část, 4 minuty, 3200 bodů. Ještě není rozhodnuto, to říkám vždycky. Víte co? Pojďme se na to rozhodnutí právě teď koncentrovat. Za chvilku další soutěžní 4 minuty a my budeme vědět, kdo dnes zvítězí. Pokračuje dramatické finále, 4 minuty před námi, poslední 4 hrací minuty. Začíná Honza. Film Vesničko má středisková. Petr Čepek hraje ve vesničce žárlivého šoféra Turka. Při jednom z výstupů říká své ženě na všechno, to je zajímavý. I na to, že dala dítě k babičce. A tak se Libuška Šafránková naštve. Honzo. N jako Naďa. No, tak to bych se taky naštval. Michale. T jako Tomáš. N jako Nataša. Aha.
No, Michal vám to vrátil, kamarád. Děkuji. Tady jako Radek. Tak vy to opravdu nechcete. Gentlemani, já si to vezmu. Dobře, Michale, je to vaše. M jako Marie. Uvidíme R jako Rudolf. To nebylo na schvál. Chlapi zlatí. Dobře, Honzo. Jo. S jako Stáňa. To je finále. P jako Pavel. Jo, to už to. A jako Alena. Nepozornost. Něké I. E jako Eva. K jako Karel. Y. O jako Olina. Z jako Zuzana. J jako Jiří. V jako Václav. Š jako Šárka. Ano. D jako Dana. H jako Hana, U jako Uršula, B jako babička. Čekal jsem, že se Honza ozve, že by hádal, ale bojujte o každý bod. Soupeř byl rozjetý. Petr Čepek hraje ve vesničce žárlivého šoféra Turka. Při jednom z výstupů říká své ženě na všechno, to je zajímavý, i na to, že dala dítě k babičce. A tak se Libuška Šafránková naštve. Jak, Michale? Tak se tam odstěhuju taky a bude to ještě zajímavější. Výborně. Vesničko má středisková naposledy v téhle české tajence. Za chvilku se dozvíme, kdo bude vítězem. Doktor Rudolf Hrušínský, tak ten říká Turkovi. Co, Michale? A Alena, E Eva, O Olina, U Uršula, něké I, Y, Š jako Šárka, K jako Karel, D jako Denisa, Ž jako Žaneta, N jako Nataša. Teda vy sprintujete. R jako Rudolf, L jako Libuše, V jako Václav, S jako Sabina, T jako Tamara. Můžu hádat? Chce hádat Honza. Jsem rád, že to zkoušíte. Tedy, Michale, dáte mu šanci nebo ne? Bohužel nedám. Já jste to viděl asi stokrát, ten film. Takhle podle toho, jak hádáte tedy. Honzo, je mi to líto. Snažil jste se, zkusil jste to, ale chce hrát Michal, který je k nezastavení. A to je zase dobře pro vás, pochopitelně. Tedy, co říká doktor Rudolf Hrušínský Turkovi, tedy Petru Čepkovi? Škoda, že na žárlivost nejsou injekce. Dal bych ti koňskou dávku. Možná to zní trochu jinak. Honzo? Ne, je to dobře. Takže vy oba dva to na mě budete zkoušet, pánové, tady. Je to tak. Ne, teď to zkouším já na vás. Je to dobře. Velmi dobře se vám to podařilo. Ano, injekce a koňská dávka. Pánové, nádherný souboj. Děkuji oběma. Bojovali jste statečně, hrdě. Ve druhé části Honza 200 bodů, protože Michal ten byl k nezastavení, nedal vám skoro šanci, protože všechno, co tam bylo, to jste věděl, se mi zdálo, jako kdybyste mi tady koukal přes rameno. Ne, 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 13 300 bodů ve druhé části. No, jak to dopadlo celkově? Drazí pánové, milí televizní diváci, Honza získal 3400 bodů a vítězem téhle české tajenky se stává Michal. 22 600 bodů a řeknu vám, tolik bodů tady dlouho nebylo. Gratuluji k vítězství. Děkuji. Pojďme se podívat na mezihru. Tentokrát bude určená pouze pro vítěze, tedy pro Michala. Jsou zde tři ceny. Které? Ruční mixer Philips, dodal Electroword. Dále desková hra Catan od společnosti Albi a kniha Bydlení slavných a do třetice kávovar Chibo. Kterou dáte výhru? Co byste rád? Jedničku. Co byste rád? Já bych rád kávovar jsem měl za úkol přivést. Kávovar, tak no. Uvidíme, je tam pod jedničkou nebo není? Hra a knihy částečně plníte úkol. Honzo, pro vás mám cenu útěchy, tady to je. Čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička, prosím. Děkuji. Dárek pro vás, děkuju, skvělé účinkování, děkuji. Skvěle jste bojoval. Dědečku, jestli vám tak můžu říkat, nezlobte se na ne, mě. Nevadí. Za půl roku přijdete?
Pokusím se. Budeme moc rádi. Mějte se moc dobře, šťastnou cestu domů a nashledanou. Děkuji, nashledanou. My jedeme dál, před námi je směnárna. Michal to zkusí ještě jednou ve hře o jackpot. Jak bude úspěšný, podíval bych se na to už za chvilku tady na Barrandově v České tajence. V tomto okamžiku si Českou tajenku vychutnáte vy u svých televizních obrazovek. Pochopitelně já, ale především Michal. Vy jste zvítězil. Jste podruhé za sebou v tom našem velkém závěru, kde budete ve směnárně bojovat o peníze a pak ještě o jackpot. Ale já se musím vrátit k jedné skutečnosti. Michale, vy máte, dá se říci, historických 22 600 bodů. Vy za jednu správnou odpověď ve směnárně můžete získat 2260 korun českých. To je pěkný. No to je úplně fantastický. Teď se ty peníze budou vydělávat skvěle. Jen aby se děly otázky. Rozumíte pravidlům? Ano, rozumím. Zkuste mi je zopakovat. Schválně se vás otázek, v každém slově jedno písmeno jako nápověda. Výborně. A za úhodnutou otázku desetina celkové. Říkáte to fantasticky, kolik máte času? Mám času asi tak 100 vteřin. Přesně, no, už byste to mohli vyučovat tu českou tajenku. Dobře, no a také připomínám, že tolik, kolik peněz vyděláte, tak tolik si sebou berete do té závěrečné, té dramatické adrenalinové hry, která je o jackpot, který má hodnotu 20 000. Ale jak tak na vás koukám, ten jackpot bude možná ještě malé číslo. Uvidíme. Dámy a pánové, začíná směnárna. Rozšířená žíravina. Louh. Výborně. Mizerné jídlo. Blav. Ano, zatím to jde skvěle. Radar na zvuk. Radar Nevím. Na zvuk. Čas máme. Jedeme dál? Jedeme dál. Sonar. Sonar. Ponorky. Předchůdce pluhu. Rydlo? Těsně vedle, rádlo to bylo. Minuta. Obyvatel severní Afriky. Otázka pátá. 55 vteřin, pojďme. Nevím. To bych asi taky nedal. Berber má 15 kusů. Nevím. Mandel. Otázka sedmá. Chochol na přilbě. To víte. Chochol na přilbě. 30 vteřin. Nevím. Kokarda. Tak to se... Otázka osmá. Muzikantské bonbony. Pojďme. Pojďme dál. Čas nevím, říká. Nevím. Hašlerky. Karel Hašler. Aha. Otázka devátá. Zrovna tak. Nevím. Jak bysme? Poslední ještě stihneme. Docentura. Habilitace. Dvě správně. Tak vaše spanilá jízda, bych mohl říct, skončila ve směnárně, ale pořád je tady krásná výhra. 4520 korun českých. Jste se výborně rozjela, pak najednou na vás něco padlo, nějaká síť nebo deka, a pak jste jako by řekl, to už mi stačí, už mám dost peněz. Jste připraven na závěr? Ano. Dobrá. Vážení a milí diváci, nyní vstupujeme do závěrečné hry o jackpot. Je zde pro vás připraveno celkem 5 polí. Jackpot má hodnotu 20 000. Vaše výhra, to je další pole, které můžete volit, 4520 korun. Třetí pole plus 50% k vaší výhře z vaší výhry. Další pole minus 50%, to by byla hodnota 2260 a závěrečné pole bankrot. Je to hra, takže... Počkejte, ještě ne, já už ještě chci chvilku napínat. Dobře. Vy se musíte rozhodnout. Rozhodněte se správně a přeju vám moc ten jackpot, 20 000. Byl jste k ním už teď tak blízko. Jdeme na to. 4. Číslo 4. Tak jste navýšil, vydělal jste ještě navíc 50% k vaší výhře a máte doma 6 780 korun. Kde mohl být varianta 2 ten jackpot? Já myslím, že pod pětkou. Říkáte pět, já bych řekl dvojka.
Zase tak nakonec jednička. To byla jednička. Dobrá, zde jsou vaše peníze, které jste získal. Michale, vy jste po druhé v České tajence a v současné době se může do tajenky člověk po sobě dostat celkem třikrát. Využijete tu poslední nabídku, že půjdete po třetí? Je to výzva a já ji přijímám, takže ano. Já se na vás moc těším. Gratuluju. Děkuju. Výborná hra, skvěle jste zabojoval a ještě si domů vezete peníze. Dopadlo to tedy dobře. Jsem rád, že jste se dívali na Českou tajenku a nezapomeňte i na tu příští, protože v ní bude bezesporu Michal. Já bych tady měl být taky a doufám, že se společně s vámi setkám. Mějte se krásně, nashledanou.